68-letý francouzský trenér, rodák ze Štrasburku, Arsène Wenger, ohlásil po této sezóně konec na lavičce Arsenalu. Pojďme se podívat na 7 perliček z jeho života, které jste možná ani nevěděli. Víte, které zvíře má francouzský elegán nejraději? Je to kůň a jak on sám s oblibou říká, koně miluji, jelikož jsem s nimi vyrůstal. Arsène Wenger byl sám fotbalista, záložník, ale jako hráč to nikdy nedotáhl příliš daleko. Vždyť svůj první profesionální kontrakt podepsal až v 29 letech s francouzským klubem Strasbourg. Pro mnohé z nás naučit se byť jen jeden světový jazyk je něco neskutečně složitého, tak Arsène Wenger to má jinak. On sám hovoří francouzsky, anglicky, německy, španělsky, italsky a také se domluví japonsky. Klobouk dolů. Přestože se narodil a vyrůstal ve Štrasburku, tak jeho oblíbeným klubem byla zamlada Borussia Mönchengladbach a raději se jel podívat 300 km na německou Bundesligu, než aby podporoval své rodné město. Přezdívka Le Professeur není jen tak. O Wengerovi se ví, že je neuvěřitelně chytrý muž. Za vše hovoří jeho získaný magisterský titul, když vystudoval ve městě Štrasburg ekonomickou univerzitu. Víte, jakou hudbu poslouchá francouzský trenér nejraději? Malá nápověda? Ano, je to jamajský zpěvák Bob Marley, kterého Arsène Wenger uznával nejenom jako zpěváka, ale i jako člověka. Trenérem Arsenalu se stal 22. září 1996. S Arsenalem 3x vyhrál ligový titul, 7x vyhrál FA Cup a 7x vyhrál FA Community Shield. Arsène Wenger ohlásil konec na lavičce Arsenalu na konci této sezony a jedno je jisté, ať z toho máte radost či nikoli, Arsène Wenger se zapsal nesmazatelným písmem do klubové historie Arsenalu. Pro dnešek je to vše. Díky vám za vaši obrovskou podporu, ať už tady na YouTube, na Facebooku nebo také na Instagramu. Jestli se vám toto video líbilo, určitě dejte like a já se budu těšit u dalšího videa opět naslyšenou. Sportu zdar a fotbalu zvláště.